Konan. Vítám vás u 32. dílu gameplay série na hru Assassin's Creed Valhalla, kde jsme skončili. Dobýváme tu pevnost v Sussexu Porchester, kde fanatička Fulke drží našeho bratra Sigurda, který je asi mudrc nebo co, protože vidí nějaké vidiny nějakých ISU artefaktů nebo tak, to je moje teorie, nevím, jestli to tak přesně je. Takže ho zmrzačila a teďka ho tam drží, takže společně s dalšíma spojencama z jiných krajů Anglie to musíme dobít. Takže v minulém díle jsme dělali takové zákonické akce, jako že jsme podpalili vesnici, sabotovali zásoby a teďka jdeme trochu poškodit tady tenhle hrad. Máme se sejít s Basimem. Já jsem trošičku nervózní a ještě mi není úplně dobře, takže nevím, jestli tenhle gameplay docela fitnu a vyjadřování, no nevím, to bude vždycky problém v každém gameplay. Tak jdem, máme pokecat s Basimem, který to nějak vymyslí s tou pevností, takže uvidíme. Nazdar, kámo. OK. No jasně, elita, jenže my máme power 225 a oni jsou 160, takže to bude pohodička, no. Já jsem moc nabustěný, na Jorvik budu mít moc velký power lidi. Počkej, co máme udělat? Ten si dal kapucu, takže teď vypadá jak pravý asasin. Počkej, commander je v pevnosti, commander je v doku. Zapalit lodě, OK. Aby asi neměli posily z lodí, počkej, takže jaká loď, jako... Tohle je jako loď, jenže ta je potopená, lidi. Počkej, tam je něco, tam je něco. Tam jsem hledal mimochodem kniha vidění, nějaké vylepšení. Nějakou abilitu, ale už nevím jakou, člověče. Já si dám sluchatka takhle, protože jinak si nebudu rozumět, co říkám. Protože jakmile neslyším svůj hlas, tak je problém. No. No! Jdeme. Počkej, nevím, jak ty lodě vypadají. Teda jasně, no vím, jak lodě vypadají, ale nevím, jestli tady ty lodě jsou nějaký. Protože tu jsou nějaké lodi, co máme spálit, ale jediné lodi, co jsem viděl, jsou ty, co jsou u té pevnosti, ale oni jsou potopený. Takže tak no, vidím tady nějakou blbečka s balistou. A jakmile zabiju toho, co drží tu balistu, tak asi to bude problém, protože bude poplach. OK. A jako lodě tu jsou lidi, takže tyhle mysleli. Že jo, ty, co mají tu výbušninu, jakmile ale střelím do té výbušniny v té lodi, tak to detonuje a bude poplach. Ale to není problém, protože mám vysoký power, jak jsem říkal. To asi jsou ty lodě. A tady má být ten komandr, kterého máme zabít. A tam je ten v pevnosti, OK. Moje vyjadřování je opět na bodu mrazu, ale to se dá zvyknout. Teda doufám. Zabiju tu blbečka. Vůbec jsem ho nezabil. Prostě jsem to střelil vedle. Jsem rád. Stejně jsou easy, protože mají zelené označení, to znamená, mají nízký power. To je jedno, jdeme to zhruba, proč se vlastně plížíme? Ještě ho dám na dva hity. A basím taky. Jak jo, blbe, že musím používat ten luk, protože na ten druhý nemám šípy. Let's go. Dneska mluvím velice zvláštně, tak popisně a nevím no. Blbečkovi mi tam střílí, jsem rád velice, jako super, ani nevím, jak se ta hra ovládá, jako jo, tak uhoř. Žádný nervy nebudou dneska, možná budou. Co to je za retardy, oni mají balisty, nebo ty kuše, co mají, jako ty velké kuše, co musí držet v ruce a když to nabíjí, tak to nabíjí 10 minut. Takové ty mobilní, myslím. Nemyslím ta pevna, co jsme před dvou zabili jeho... Co jí ovládal, tak jsem to myslel. Já, ale mám... No nic, to je no. Počkej, tu loď... Jo, lodě jsme zničili a komandér je taky naporcovaný, protože jeden z těch komandérů byl zrovna toho, koho jsme naporcovali. Takže zatím je ten úkol úplně easy. To je hlavně tím, že můj power je moc vysoký. Takže gameplay bude easy a do toho bude nějaký retard, který bude mluvit totální nesmysly, super. Super gameplay. Ach jo. Pojď. Teď tady toho blbečka. No, udělám speciální útok. Prostě z něho udělám risotto. Nebo tak něco. To je tenhle blb.
No, umři. Tanečník, super, jsem rád, počkej. Nazar. Rošlapat hlavičku. Basem je docela schopný, když oni mají tak nízký power. Cože, jako já nevím, jestli je to pochválené, není, protože co to dělá, jako. Protože kdyby jsme byli v oblasti, kde je vyšší power než můj, tak by byl totálně k ničemu, si myslím. To co je, proč si tak divně buguje ten chlap, jako. Netuším. Počkej. Jo, tam je ten šupák, takže jdeme na to. To jsme mohli udělat na konci minulého dílu, ale to už by mělo tak hodinu 10. Mně se právě nechtělo to udělat minule. No pojď, pojď, frajere. Jedna ra... No, to je zrovna tanečník, super. No, umři. Nebo lehni, nebo já nevím. Udělej taneček, tak máš v oblibě. Tanečník je mrtvej a úkol... tak to bylo velice rychle, člověče. Do třech minut. To jsem mohl udělat minule, lidi. To kdybych věděl, že to bude tak narychlo. Ono je to tím pávorem, no. Tak kdyby v gotiku šel do oblasti, kde je prostě nějaká základní, kde začínáte, nevím, kde začínáte v gotiku v prvním díle, protože ten jsem nehrál, jenom dvojku jsem dohrál nějak 10, člověče. S čítama, jak největší trapák, jako. A trojku jsem hrál normálně. Jako kdybyste šli prostě v nějaké úvodní lokaci v gotiku a prostě, a měli byste třeba paladinské brnění a paladinský meč, nebo jak to tam bylo, a prostě byste to vyrubali během vteřinky, to je to úplně to samé. Mně se líbí v tomhle díle, že když půjdete do oblasti, jak je to Norsko, kde je power 1 nebo tak, tak oni mají fakt ten power, jako ten první level, jako. Protože v Odyssey to udělali tak blbě, že to skalovalo, ale bylo to napevno dané, až pak nějakým patchi to odstranili. Víte, co to znamenalo? Že vy jste začínali na Kefalonii a pak jste tam naběhli, měli jste nejvyšší level byl v době vydání 50, pak to zvýšili nějak na snad 80, nevím už. A normálně víte, jak jsem tam šel a oni měli taky level 50, level 48 a chápete, neměl jsem šanci, dostal jsem bídu, jak kdybych byl v Lesbosu, což byla jedna z finálních lokací, kde byl level 50, jako. Neměl jsem šanci, dostal jsem prostě totální bídu, jako. Jo, tady už jdeme na to blbý Porchester, okej. Jo, útok na Porchester. Já jsem říkal, že těch kapitol tady bude tak 4, tak vypadá, že jich bude tak 3. Víte, co bude rychlejší? Tam dojet. Jenže mi tady furt někdo otravuje, jako. Takže tak, no. A potřebovalo by to vyměnit tu zbraň, no. Ale já rád používám sekeru, co se jmenuje po té postavě, co se jmenuje po manželce Ragnara Lodbroka Lagerta. Lagertina Sekira. Počkej, ona nebyla manželka Lagerta, ne? V reálu? Nebo jak to bylo? Ne, on měl 3 manželky. Lagertu, nějakou, co nevím jméno, a Aslak. A ve Vikingové se počítala jenom ta Lagerta a Aslak. Tam prostě nebrali, že měl ještě 3. manželku. Teda mezi něma. Mezi Lagertou měl a mezi Aslak. Nebo jak se to říkalo? Nějak blbě. Mě ta ženská, ta herečka, co jí hrála, byla celou dobu nesympatická proti Lagertě. Takže jedem, no. No tam budeme za chvilku, počkej, tady to je. To budeme za chvíličku tam. Jo, no, člověče, já nevím, kolik to už bude na dílu téhle série, člověče. Třeba se dívám na Relay, na Tora, on vydal nějak 22. díl, člověče, a je tam, člověče, někde v východní Anglie. Oni, ne, on teprve v tom videu dokončil ten, co to tam dokončil, Cambridge, člověče. Jo. Nebudu se furt vyjadřovat dokola. Jo, takže on bude mít tak 100 dílů, jako, typuju. 120, jako. Když Cambridge má... Ne, 120 ne, tak lidi tak 180. Já budu mít tak 50, typuju. On, u něho je problém, že on dává 30-minutové, 40-minutové videa. To je logicky, že když máte takové kratší videa, tak to bude na dílu, jako, na víc dílu, no. Což já moc nemám rád, protože je nejdelší série Fallout 4, promiňte, a tam má 59 dílů. A i tak to jsou díly lidi, co mají hodinu, jako. A kdyby on to hrál, tak by měl třeba tím stylem, co on měl, 30 minut, 40, tak by měl třeba, no já nevím, tak třeba 120, jako. Já nevím, podle mě lepší hodinové díly a
míň dílu, jako chápete, dílu, co má hodinu, ale zase celá série má pak třeba 30 dílů. Ne, když máte půlhodinové a máte to na 60. Ale pro diváka je lepší asi to, ty půlhodinovky, no. Jenže pro mě je lepší to hrát tu hodinu než půl hodiny, protože za půl hodiny to půl hodinu záleží, jaká to je hra. V Call of Duty to stínete hodně. Halo taky, ale když je to hra jak tahle, nebo RPGčko jiné, tak to je takové blbé, no. Moc toho nestihnete, ale pokecáme tady s tím šerifem londýnským. Nejde to. Ten mě oceňuje, že jsem ušetřil některé životy. Okay. A tady je to vykreslené tak, že Eivor chce, aby Sasové z Danama jsou žili v jednom jako národu nebo tak, ale Alfred jako zlý, protože chce, aby tam byli jenom Sasové. OK. Zajímavý pohled. OK. Nevím, ale svědí mi nos hrozně moc, promiňte. Ano, někdo by mohl říct, že šňupu Cox a Pico, ano. Ano, ale mě svědí nos normálně, prostě jako člověkovi, ne, protože jsem si nedal piko. A kdybych měl v sobě nějaké piko, tak bych hrozně vyjadřoval se úplně jinak, jako. Možná hůř, jako. Já se vyjadřuji blbě i tak, ale teďka no, po piku bych se vyjadřoval hůř. Je možné, že po piku bych se vyjadřoval jak nějaký moderátor, to je možné. Bernstein, člověče. Jo, to je ten z Essexu, už si pamatuju. Tady jsou jako všichni spojenci. Čověče, tady možná bude i ten kluk z Lincolnu, co jste neviděli. Jak se jmenoval? Hunwald. Možná uvidíte. Trochu to přemačkávám, protože to jsou takové vedlejší dialogy. OK, tak jdem. Počkej. Ty jsi kdo? Ty jsi Soma, že jo? Já si myslím, že to je Birna. Víte, co je problém, že ta Soma vypadá jak chlap, takže to pak nejde poznat, jestli mluvíte s chlapem nebo se ženskou. Nemám rád takový typ ženský, co je takový ten typ jak babochlap. To nemám fakt rád. Mám prostě rád, když žena vypadá jako žena a má ženské tváry. Snad mi rozumíte. Počkej, jdeme, počkejte, koho ještě můžeme prokecat. Ty jsi kdo, kámo, prosím tě? Jsi zajímavý. Proč máš tak tmavou pleť? To dělá ten oheň, nebo jsi tak jako opálený? Zajímavé. Ty jsi Guthrum, že jo? Jsi Guthrum. Vypadáš jako Guthrum. Jo, tak to je ten je z Lincolnu, no. To jste nepoznali. Typu, že kdybych zvolil toho statkáře, tak bych mluvil s tím statkářem, ale kdybych zvolil člověče toho mnicha tam, toho biskupa, což byl, který patřil k řádu, tak by mě zajímalo, jak to tam vyřešili. Kdybych zvolil toho biskupa, tak bych ho stejně musel zabít, tak ho by pak zvolili toho kluka tady, anebo toho statkáře. Nevím, lidi. Jo, no. Jo. V pohodě týpek má za manželku Severanku, co je docela kus, akorát je trochu širší. A docela pohodě týpek, jako. Něco jak na způsob Osvalda, mi připadalo, že se jim nechtěl dělat nová postava, nebo trošku jako charakter. Mi přišlo, že scenaristé si chtěli trochu ulehčit, tak udělali tohle postavu jak Osvalda. Akorát tady ten týpek umí hodně lépe bojovat, mi přijde. Počkej, to už jsou všichni? Ano, jenom si můžu mluvit. Počkej, kde je ten Basim zase? Já to byli asi všichni, člověče. A těch spojenců máme víc, člověče. Ještě to biskupa z té západní části mapy, jak tam byli ti Keltové, ne Keltové, ti Velšani, abych byl přesnější. UB tu je, a to je ten biskup, právě jsem o něm mluvil teďka. Ten ještě chybí do... Jo, to je on. Ti Velšané, ne Keltové. To jsou jejich předci, těch Velšanů. Proč kouká do země? Hm.
Ona věří v Isu, kámo, to jsou lepší než nějaký bůh. Isu mají hezké hračky. Co Ube? Co máš za problém? Já se dívám na pátou řadu, kde se spojuje zrovna s Legertou, první polovina, kámo. Dělá, nejpří, jak je tam ta blondýna, ze kterou má, jako je jeho manželka, a víš, jak jako, tam dělá na něho finty, jako úplně. A ten herc je tam úplně nižší, jako takový, a asi vysoký jak Eivor, ne, jak tady tenhle, tahle vobluda, ne jako vobluda, ale že má prostě tak 2 metry, jako mi přijde. Jinak to máme dobít, no. Takže jdeme na to, počkej, já se podívám, jaký, jestli už mám k tomu luku šípy. Uvidíme. Já doufám, že jo. Ne. A, dá se to. A proč jsi se stejně postavil do prostřed, jako? To co je, jako? Možná mají zásoby, no. Takže je můžeme vyhladovět, ne? As the keeper of God's word, it would be poor form if I did not keep my own. Now, if the talking is done, there's blood to be spilled. Eivor, dark news. We found a letter in one of the dead. Fulke has called for aid. Reinforcements. A Saxon army marches from Winchester. Yikes. Takže to je asi Alfred. Nebo jeho generál? Typu, že Alfred. No, blbě, že přímo jdu z Winchesteru, protože jsme v sousedství Winchesteru, takže to je kousek od Winchesteru, takže proč by nepřišli z toho města, jako posily. Dej mi moment, dám. Aha, počkej, to myslel takhle, já jsem se zrovna soustředil na ty posily. Jdeme to napracovat. Oni to natačejí, že hlavní postavu tak osvětlili nějakým světýlkem, to vypadá blbě úplně. Víte, jak prostě točí tu scénu a jsou tam prostě kameramani, ti, co to osvětlují, osvětlovači, chápeš? To teďka vypadalo, že takhle, to Eivora takhle osvítili, jako, to co je, jako. Hej, to je tak krátká saga tady tohle, jako, my si to nezdá lidi, my jsme tak polovině té ságy, že bude ještě něco potom, jako. Protože třetí kapitola by byla konec, ne? Těho? Většinou to má ta saga 4-5 kapitol, ne 3. Uvidíme, no. Ale to už jako použili všechny lokace zase v tom Sussexu. Použili všechny vesnice, co jsem si všiml. A teďka použiju Porchester, takže já nevím, jako. Jinak jsem hledal, jaké to jako má být místo v reálu, jako v té Anglii. A nevím, co to je za místo, jestli to má být Portsmouth nebo Southampton. Southampton asi ne, nebo Bournemouth, nevím, jak se to vyslovuje ani člověče. Ale vyhledával jsem si u těch měst ty názvy a nepřišlo mi, že to město se předtím jmenovalo Porchester, člověče. Nevím. Nevím, co to je za místo, jako má být. A Fulke nás vítá. Jo, to byl hezký dáreček, Fulke. Co to je, kámo, ty animace? Tak to bylo děsivé, jak udělá těma očima. Bude ho týrat zase uchylačka. Jak hlavní postava Fulke! Úplně to prožívá, úplně jsem cítil ty emoce. Jako moc ne, jako přišlo mi to takové, že to moc předstírá. Ten, jak řval, jako to Fulke. Teď jsem zlomil špejličku. Ne, počkej, ona už zlomena napilo. Jako tohle, nevím, proč to tady, co to tady jako dělá, jako. Protože to je normálně pracovní stůl, kde se dělali modely, jako. Takže je to furt bordel a letadla. Say that ravens blackened the sky to feast on Saxon dead. So raise your swords with me now, brothers and sisters, for today is the day we carve our names into legend! To je celá armáda, kámo, těch 20 lidí?
jsme v době Oblivionu, nejlepší jak byla velká bitva v Oblivionu, otevřeli Deadry, otevřeli obří bránu, kámo, vyšlo z toho beranidlo, 10 Deader a dalších 10 z dalších zbran. My jsme měli armádu, co mělo 20 lidí a to byla celá velká bitva. Normálně by to bylo třeba 10 tisíc proti 10 tisícům. Ale jako víte, jak ten engine, nevím, jak se ten engine jmenoval teďka, nevím, počkej, Gembryo neumělo více postav, protože jinak by to bylo v pytli. Ono to taky v té době vycházelo na PlayStation 3 a Xbox 360, takže ta konzola by se asi rozstavila, kdyby tam bylo na jedné straně 100 enemáků, na druhé 100 NPCček, jako našich přátelských jednotek. To je doslova armáda z celé Anglie, jako. My dobili šipy, kámo, to co je za Ubisoft cheaty? Počkej, já jim pomůžu. Nejde to, počkej, uhni. Ne, oni tam jsou ty balisty, počkej, já to udělám lépe, já to fitnu. Oni budou řešit bránu a tady budou řešit jejich... Počkej, takhle. Bum. Já, počkej. Já tam nemám výbušninu. Já jsem si tam dal zapálený nesmysl. Ach jo, já jsem si tam měl dát tu výbušnou pás, démore. Dělej, tady. Já jsem měl detonovat balistu, ale místo toho jsem detonoval leda sebeúctu. Počkej, takhle. Aha, tak nic no. Sedím tam, počkej, ale nějaký blbeček tam projde a bude to v pohodě. Aha, jasně, Fulke to promyslela. Do posledního detailu. No, takže to musím udělat takhle. Horším způsobem. No, a ono to už je sabotované. Počkej, tohle není. Je to sabot, není. Musím se trefit do toho červeného. Už je to sabotovaný, takže balisty by neměli dělat potíže. To, o co se tady zarazili, kámo. Blbečkové, počkej, výbušnina. Jak ti pitomci mají vždycky u sebe výbušninu? Proč? To, co dělá ten basim zase za chvaty jak ninja. Oni ninja, kámo. A jo, to jsou další jako lučišníci, jasňačka. Jinak tady jsem to neprozkoumoval, protože tady žádný poklad, co se počítá tady do té mapy, se moc nepočítá, jako tady jako toho regionu. Právě že, je jako jenom ty malé, ale ty se nepočítají do toho Vealtu v rámci toho regionu. Takže jsem to tady ani neprozkoumal pořádně. No víte, co je za problém, že tam jsou ti pitomci s tím blbečkovským jako tímhle. Tohle je ten olej. Takže všichni umřeli. Jsem rád. Velice rád. Tak jdi! Ne, hoř! To je tvůj úkol, hořet, blbečku. Super, no. Nervy tisíc, zbytečně. Já to se nechápu, že to už nelije nikdo, ne? To dělají ty zapalné šípy jenom, nebo co, jako? Tak to vytáhněte! Tak co, jako, všichni tu budeme hořet teďka? Oni se zase sekli, kámo. Oni se sekli! Nebo to funguje jinak, ale počkej, aha jo, jasně. To funguje jinak, lidi, tohleto. Aha. To jak funguje tohle beranidlo, kámo? Já uhořím dřív. On do toho čuká, on to líže. To beranidlo tu branu líže. Vůbec to nic nedělá. No tak to natání, nebo já nevím. Nic no. Všichni to hoříme jak nevětší retardí. Můžete mi říct, kdo to furt dělá? Leze mi to na nervy totiž, protože to beranidlo se nehne jako. Teda spíš ta brána se nehne. Počkej, to fakt funguje takhle retardovaně jako? Nic proti, ale je to úplně retardovaný, když do vás furt někdo pálí ohněm jako. Tak ale my to vůbec nedáváme tomu poškození vůbec té bráně, ne? Vůbec. Aha, jasně. Jenže my jsme mrtví, protože žijí, to hoří. Nějaký retard tam, tam furt hodí, hází nějaké blbiny. Kopnou do hlavy toho blbečka, kdo to dělá. Nějaký retard to tam dělá úplně. Co mám říkat jako? No.
A jo, takhle, to musí být více lidí, jenže když oni schoří, jak papír. A fakt to nějak hitujeme lidi, ale je to takové, proč tohle branidlo musí být zrovna takové? To by nestačilo tamto klasicky, že to tak jako odejdou té brány. A nazdar. Jinak tu jsou hrozně nízký textury, aby jako ten PlayStation zvládal, no. Nějakém rozumně, ne rozumné kvalitě, ale tak by to bylo nějak trošičku plynulé, lidi mi to přijde, jako. To je taková bída, no. A jo, takhle, to líny ty beranidla, promiňte, že jsem se vstekl. Najednou po 80 hodinách nový problém, člověče, jiné beranidlo. A jako, co to je za bránu, more? Dělej! Mám pocit, že do toho jenom takhle ťukám, takhle, no. Oši, už chci být vevnitř. Nic. Ach jo. To bude trvat ještě dlouho. Ty, ale my tomu vůbec nic neděláme zase, jako. Děláme tomu vůbec něco. A to ukazuje i takhle, hele, ale my tomu nic neděláme, to jenom tak dojde k té bráně a tak to ťukne, hele. Aha, tak nic. To jsou ty moje klasické hysterické nervy. Aha, ty, co to je za bránu, kámo? To je brana ISU, ne, jako, nebo to je brana ze oceli, no, nebo já nevím, jako, v té době se moc ocela asi nepoužíval, si myslím, v raném středověku. No tak dělej! To, víte, co mi vadí, že to vypadá, že to tak jenom ťukne lehonce. A ono to jako ťukalo celou dobu, ale vypadalo to, že to tak lehonce ťukne. To co je za divné beranidlo, jako. Zničit jednu z palisád. To je blbeček, úplně útočí na pevnost a on tam čiluje, jako kdyby, já nevím, byla přestávka. Nebo nic se nedělo, jako FPSka dolů, to se dalo čekat, lidi. Nejsem šokován. Vůbec. No, super, no. Proto jsem Cyberpunk koupil na Xboxu, protože jako jo, pořád to nebude ta vylepšená verze, co má přijít příští rok, protože na Xbox série i PlayStation 5 to nejede na ten Cyberpunk jako prostě verze, co je upravená přímo na to, jak třeba u Valhaly nebo Call of Duty, ale je to prostě světelná kompatibilita s PlayStation 4 a Xbox One, ale pořád si myslím, že to půjde dobře, jako. Ne, že to bude mít takové zachvaty, jak třeba tady ta Valhala u to PlayStation 4 Pro. Nebo je možné, že to bude mít zachvaty, protože já nemám Xbox série X, ale S-ku. Série S, protože PlayStation 5 jsem nedostal, protože mi Alza napsala, je mi líto až v únoru možná. A na Xbox X-ko jsem neměl peníze, jako ani ten PlayStation 5, ale měl jsem to zařízené tak, že bych ten PlayStation 5 dostal. Teda, tak no. Ale bože, ten člověk, který to měl zařídit, tak to, on to neměl. No. A Valze mi prostě napsali to, já bych ty prachy nějak na to sehnal, no. Na ten PlayStation 5, ale když pak jsem měl by nenej Valze Serie X, jako Xbox, tak to je tak cenově stejně, ale říkal jsem, nebudu schánět prachy na nějaký Xbox zatrolený. Ale pak, když jsem zjistil, že není dostupný ani PlayStation 5, ani Xbox Serie X, tak jsem dal za vděk aspoň Serii S-ko, no. I když je osekanej, ale pořád by možná Valhalla je lépe, no. To je jedno, jdeme, tu řeším nějaké blbiny úplně. Takhle vidíte, jak ty FPSka tady jedou, blbě. Logicky. Je to moc NPCček. Typu, že Serie S by si s tím poradila, i když jako není tak výkonná jak ostatní konzole nové generace, ale pořád by to bylo lepší než tohle. To jenom musíme tady zabít ty blbečky. Nebo taky ne. Nebo taky ne, au. To bolí. Otočíme port kulisem, nebo jak se to jmenuje. A jdeme, zničit palisádu. Zas tisíc, víte co nechápu? Proč ty stromy tady jsou mrtví? Když tady jsou normálně letní stromy jak v létě a tady jsou prostě mrtví. Hele, vybušnina, počkej. To není problém. Tady asi bude nějaký goodies, si myslím.
Jo, je. Jinak takhle bych musel hledat trhavinu, trvalo by to 1000 hodin. Jdeme, musíme zničit nějakou retardovanou palisadu, co tady Fulke zase nastražila k nám. Asi ze zadu, že? Balista incoming, počkej, takhle, nazdar. Balista mrtvá, borec hoří, jsem rád. Ach jo, zase nebylo... Počkej, bullet time. Zkusíme zabít, zkusíme ho zabít, takzvaně. Jdeme. Lagy trochu FPS jdou dolů, to jsem očekával. Co se dá dělat? Lépe to nepojede, ani kdybych PlayStationu řekl, jeď lépe. Počkej, nemám adrenalin se brát. Ještě, že mám vysoký power naštěstí. Au, to bolí, blbe! Nemám staminu, jsem rád. No. Bum. Masekiru, a víte, co bylo nejlepší, on měl ještě štít, ale nepoužíval ten štít. Počkej, mám luk, co děláš, blbečku? Nemám adrenalin, jsem rád. Fotorežim jsem si zapl. Já jsem si zapl fotorežim. Ne! Ne! Bullet time, arporcovačka. Pojď. Ne! Já zabiju tebe akorát, kámo. Co si o tom myslíš? Ještě tady to, musíme tady všechny zabít, protože oni jako neuhnou jako nám. Ube přišel, možná to vyrube. To co je zase? Jak to moc zničit mimochodem jako tak, jo takhle. Lak, protože výbuch. Jít, dostat se dovnitř pevnosti. Ta je tady. Ty doufám, že Sigur není mrtvej. I kdyby byl člověče jenom hlava a torzo tak a žil, tak pořád lepší, než kdyby byl mrtvej. No lidi, já nevím. Tak kdyby byl v takovém stavu, by byl lepší, kdyby byl mrtvej, protože on by nemohl chodit. On by nemohl chodit, on by nemohl nic dělat, protože by měl jenom hlavu a tělo, to nevím, to asi ne. A kdyby mu to takhle odseká, tak on by měl takové trauma, že by umřel na to trauma. To tak je. Kdyby mu to odseká obě ruce a nohy, to by dostal takové trauma, že by umřel na to trauma z toho, že nemá během vteřiny, jo. To je také psychické, chápete. Protože můžete umřít, když vám prostě odseknou ruku a vy máte prostě s tou takový traumatizovací, takové prostě trauma, že umřete na tu trauma, jako. To fakt je, jako, nekecám. Jako přísám, že nekecám, jako, tak jsem to myslel. Teď tam doběhneme, Fulke bude mít bez tak power 180, což je jedno, protože mám power 225, takže ji stejně vyškolím. Nevyškolím, protože se zamkla jak největší krysa. Vy řekni tedy klíč u... A jo, tady. Na ten boss fight nemám moc životu, to není dobré, teda zásob, jenom jeden ten lečící ten, to je blbé. A je blbé, to je trochu prekérka, počkej, Fulke, šampion, zase ten blb. Počkej, jo, trochu nasypu. Pojď, pojď hochu, pojď. Umři. Ocel, počkej, ale v té době se ještě nepoužívala ocel, ne? Počkej, ten klíč byl ten blbeček, co jsem zabil, že? Vypadá to, že lidi, že ten, no on to byl šampion její, takže logicky on měl klíč. Že byl unikátní enemák, jako jediný. Já jsem čekal, že tady těch šampionů je třeba další dva. Počkej, tohle budeme potřebovat. To je málo, málo, málo. Až nějaký pitomci. Takže jdem, no. Vezmeme šípy, to budeme potřebovat třeba. Máme Fulku, OK. Bude boss fight, co? S Fulkem musí být 100% boss fight, s takovou blbkou. Tak co, kámo, tak kde jsi zalezla? Až úplně na vrcholu té pevnosti. Najít Sigurda. Nevím, třeba bude i mrtvej. Počkej, tady. Aha, on se bagnul, lidi, pohodě, on se bagnul. On mě, nebo on se nebagnul a chtěl mě zastrašit tím, že dal ruce nahoru. Ejo, ruky nad hlavu, jak to dělali nějakou dobu. Člověči, to byl nějaký trend, už nevím, nějak před třema rokama.
že jste dávali Ejo, Ejo ruky nad hlavou, no. To byl nějaký song, čověče. To co dělá ten Basim? Úplně drsný jako postoj, kávu, to co je jako? Asi bude nahoře, buď bude mrtvej, nebo to co říkám. A nebo bude v pohodě, akorát nebude mít ruku. Nevím. Typu, že bude mrtvej. Nebo prostě napracovala ta bl... Ha, já chci říct to slovo, ale nechci se mi to medíle říkat zprosté slova. Tady ho mučila. Tak kde je, more? A kde je ona zás? Proč do toho koukáš 3 minuty? Ona utekla zas, blbka. Zas utekla. Je v kostele, prej. Už mám nervy, když zase utekla lidi. Mám prostě nervy, takhle se třepu, jako z toho, že ta blbka zase utekla. Jsem čekal bosvat. Tak ona zase jde pryč. To už je trapný. Tak pojď sem, blbko. Ona zase utíká. To je finta. Budeš vždycky utíkat, jako. Jde do toho kostela. Už mi leze na nervy ta blbka. Přesně tak, Basime. Tvoje zbavilectví nás zrazuje, přesně tak. To je přesně ono, jako. Už mě unavuje, kámo, jak furt utíká. To už je sam po třetí. A je jí zase blb, jako. To prostě naporcuju šípama. Jo, prostě naporcuju tou sekirou, kámo. Nebo spíš šípama, no. Šípama, no. Jdeme. Už nemám na ní nervy, když ji vidím, jako. Když ji vidím, tak bych ji naporcoval na kusy, jako. Víte, jak jsem říkal, že Sigurd asi je naporcovaný, tak to bych udělal i jako. Pak bych ji pověsil do prostřed Winchesteru jako výstrahu. No by tam žila, usekané hnáty a víte jak, prostě výstraha pro Alfreda. Nezahrávej si se mnou. Nejsem žádný jako mazlíček tvůj, Alfredku. No, tak vyrazíme. Tak co, blbko, bude boss fight? Prosím. The rest is up to you. No! No! Zase! Brother, je živej, mrtvej? I'm here for you. I have you. Počkej, je celý, jako. Připadá, že má i obě nohy i obě ruce, vypadá to tak. Ale neukazali celé tělo, nevím lidi, ale vypadá, že je tak jako ve stavu plus minus jako, naživu, dalo by se říci. Plus minus naživu jako. Počkej, já si musím sundat helmu, aby to upadlo drsně. Najít a zabít Fulka, co jiného. Čověče. Ne tohle blbečku. Už vím, jak se jmenuje ten neděl, asi zúčtování s Fulkem. Taková zúčtovačka. Teda doufám, proč je tu temnota zás? Proč tyhle prostory vypadají, jak tam, kde ji věznili? Mi připadá lidi, že tady taky komprujou prostory. Třeba v Ghost of Tsushima to používali u mongoloidních stanů, jako. Velmi často. Však všechny ty stoly, políčky byly stejné, lidi. Sami jste to viděli, když jste sledovali moji sérii. Nebo někoho jiného. Většinou někoho jiného. Proč to tady načítá? Proč to načítá Bex? Aha, takže boss fight temnotě. Jasně, proč ne? Uvidím nic a ona bude do mě rubat. Jsem rád. Přesně tak, jak krysa ve tmě. Smrt je náš jazyk, to je pravda. Tak začne boss fight, nebo budeme kicat. Dař Bůh. V temnotě. Bude super silná, ale mám výhodu. Ty co to má za... Jo, ona má ten svůj... Počkej, ale proč to nedrží ve dvou rukách? Proč máš nějaký bičík? Připadá nějaký boss Bloodborne. No pojď. A musíš držet tuhle blbinu lidi. On to musí držet, když je tady světlo. Aha.
Tak jak je to s ní? Počkej. Ona mi jako všechno vykryje? Nebo jak? Počkej. Paladina nemá ani štít. Pojď. Ach jo, ten boss mají nějaký blbej lidi. Bude nějaký dělat nějaké finty. Proč ji nemůžu normálně zabít? To co dělala jako? Proč se Eivor zasekl? Nevím, dělá finty. Ivar byl hloupější a to byl Ivar určitě chytřejší. Řeknu vám, ona je horší boss než Ivar. Což jako bych čekal, že Ivar bude horší. Člověče, hrozně mi připomíná jednoho bose z Bloodborne. Nevím jakýho. Já jsem Bloodborne nehrál lidi, jenom jsem koukal na Agraeluse, teda Agraela. Já jsem to spletl. Agraela. Na něho jsem se díval, na jeho průchod Bloodbornem. Jo, Agraela. Já jsem to spletl, hrozně se omluvám lidi, jsem to spletl. Jsem to blbě schronil. To je jenom, musíme jí zabít. Teď jsem mi dal takovou, teď jsem mi doslova naklepal na zadeček, jako. Co, ale ono je to ženská, takže to je dobré. To, ale takhle to zní sexisticky, ona je bez tak velká feministka. Ty jak to vykrývá. Sexy. To obyčejný meč lidi tohle, to co má. No, tak to vykry blbečku. Zas. Já mám málo života, kámo, na léčení. To je blbý, no. A jo, ale my můžeme se takhle přesouvat. Jasně. A zas, počkej, já ti to vykryju, počkej. Můžu používat čípy na ní? Počkej. Ono mi nevykryvá, to je blbka. Ono mi nevykryvá lidi. Je to jedno. To je blbka. Já si tady bojuju poctivě. Tak tolik? Kámo, stačilo použít luk. Ale já tě chci zabít. Ne, aby si zase utekla. To znamená, že je mudrc. Je mudrc. Ale říká to jak retardka. Proto po něm tak šla, protože byl mudrc. Jak byl ten jeden týpek ve čtyřce. Akorát nevím, co mudrc znamená. Ona utéká! Já ji chci napurcovat. Ne, aby utíkala. Když se to konečně sama rozdala, tak se to rozdala v temnotě. Hlavní záporák není Alfred lidi, ale ta Fulke, stoprocentně. Hodí se na to. Nebo není, protože teď ji zabijem. Všichni. Neutečeš. Aha, a čemu ti to bude? A co jako? To teď bude používat zbraň? Jako? Tuhle? Boss fight. Druhá fáze to je. To je druhá fáze? To co je? Jsme v soulovce? Asi jo. Počkej. Zase to nevykrývá. Tak nic no. Nemáš šanci, Fulke. A jo, vlastně, jí zbyl ta čtvrtina. Jasně, to je druhá fáze. Kamu, jak to ona běží kůla? Ach, to je dobré. To je dobré. Je kůla úplně. Naporcuje mi. Víte, co je nevýhoda? Já měl moc... Jak odpadla, jak ruška! Tam až za to, ty svině blba! Sedně jsem to řekl. Pořádně buš! To už je moc, ne? Pořád je to žena, ale zlá žena. Proč Odin chce stop? To je nedorozumění? Proč je to nedorozumění? Proč mi Odin brání v tom? Tady vypadá jak upírka, kámo. To je kdo? Ale to je Sigurd. Yes! To awaken him!
Ona věří, že v tom Sigurdovi je uvězněn Bůh? Počkej, já lidi nevím, co to znamená ten modrc vlastně v tom loru. To je nějaký člověk, co má gen toho Isu, že jo? Nevím. A má nějaký schopnosti, nebo jak to je? Já nevím teďka, lidi. Vím, že modrc byl ještě krása v božkoství. Božkoství. Já vím, co to je za slovo, lidi. Božkost. Ale já říkám jako, kdybych říkal Božkov. Ano. Já říkám jako Božkov, kávu. Já jsem retard. Víte, co myslím, stejně. Taky vidíš jady úplně. Ano. Nevím, co umí takový mudrc. Já měl pocit, že umí jenom vidět do budoucnosti, nebo tak, jako. Ale má ten gen, člověče, něco jak to bylo v Syndikátě, jak tam dělali to mutanta. Už nevím. Už je mrtvá blbka. Fuj. No a to ještě není konec příběhu. On je celý? On má i ruce i nohy? To jsem nečekal. To jsem nečekal, že má oboje. Teda všechny čtyři hnáty. A Alfredovi posily, nebo Alfred osobně. Stejně vím, že Alfred je velmistr řádu tady. A ještě budeme řešit Alfreda, kámo. Neříkej mi, že to je finále hry. To je blbost, to není finále, lidi. To ještě není konec? Nevím, lidi. Víte, jak vím, že Alfred je velmistr, protože víte, jak jsem říkal v minulém díle, že oni to blbě začernují v těch řadových obrázkách, těch portrétech. No vidíte sami. Víte, jak jsem říkal ten biskup? A že jsem to poznal podle toho začerněného portrétu. Vody si to dělali lépe, tam to začernili tak, že jste fakt nepoznali, kdo to je. A ukážu vám tohle. Chličku, protože máme rubat blbečky, počkej, ale měl by být konec dílu. Jo, Fulke je mrtvá, mimochodem. Jinak třetí napovědá. Aha, otec dává rozkazy Fulke. Jinak on vypadá úplně jak Alfred, koukněte, ale. Koukněte na tu postavu. Já se tak kouknu zblízka na televizi a vidím, že to je Alfred totiž. Tady u toho biskupa taky. Tady šlo vidět jinak jeho řetěz i to, jak tady má tu knihu. A já jsem si říkal, že to musí být 100% ten biskup. Teďka vám dám ten kodex a podívejte se, počkej. Počkej, co jsem to chtěl. Už vím, ale podívejte se. Alfred je hned tady, protože je A. Vidíte, a vypadá úplně jak ten chlapek jménem otec, ale koukněte. Koukněte. Počkej, no, vidíte? Vypadá úplně jak Alfred, jako. Tak kdo to asi bude? I ten obrys je takový. Nevím, proč to tak udělali blbě. Právě vody si to udělali tak, že oni byli začerněni a byla to jenom taková tmavá postava. A vy jste vůbec nepoznali, jestli to je muž, žena, vůbec. Jste to nepoznali, lidi, což bylo super. Protože já jsem na konci neviděl, že hlavní zaporek, teda vůdce kultu kosmos je zrovna ta osoba. Nebudu říkat do koho, nebudu to kazit to překvapení, protože ne každý mohrde odjistí. Ale budete se divit, kdo je nakonec velitel kultu kosmosu. Fakt byste se divili, jako. A tady je to takové, já nevím, musí to fakt být nutně Alfred. Já jsem typoval, že to bude spíš ten Harald, jako. Ten Harald první krásnovlasý, co je ve Vikingách. Máme jenom rubat sasy. To se mi líbí. Už utíkají, dostali bídu jak v seriálu Vikingové, člověče, v Yorku, člověče, tam taky dostávali bídy. Jsem mimochodem tak u šestého dílu páté řady, takže nevím, co je dál, jako. Jo, dostali bídu, dostali takovou nakladačku, že můžou pozdravovat Alfreda. Říct Alfredovi, dostali jsme bídu. Jestli Sussex je dokončen, jako celá ta saga Sussexu, tak bychom měli člověče jít do Jotunheimu. Já mám plánu pak Jotunheim.
Protože pak máme asi jít do Jorviku. Nem to najíst lidi. Jo, počkej, protože teďka to má Power 160 a Jorvik má 190, takže bychom měli jít do Jorviku. Uvidíme, co vymyslí teďka hra ještě, ale já jsem chtěl jít před Jorvikem ještě do Jotunheimu. Ale ten nevím, na jak bude dlouho lidi, protože Asgard byl taky na 3 díly. Už jsem spocený z toho, jak jsem byl nadržený na tu fůlke. Guthrum nás zradil, nebo co? Počkej, teď jsem nepochopil, co říkala úplně. Prý mu nějak otevřela mysl, že otevřela toho boha, co má v sobě, nebo co? Nebo co to mlela za ona říká takový fanatický nesmysly. Guthrum was hasty in his judgment, Eivor. You are fit to stand with the best of us. Go to your brother. The words of one beloved will heal him faster than herbs. I will see to matters here. Víte, co nechápu, protože na mě Guthrum tak našvaný, jako chápu, že Guthrum je na mě našvaný, asi se na mě vybodlo, co jsem teďka pochopil. Ale pochopil bych to u Bého, protože u Bého je přece, se mu zabil Ivara, a sám jsem mu to řekl, že se mu zabil Ivara, že jo, a není našvaný. A kopis, čověče, to je její zbraň. Proč jsem dostal nějakou dýku, kámo? Já jsem dostal nějakou dýku, já chtěl jí meč, on byl docela sexy. Jaký kopis jsem dostal, kámo. Jaký kopis, co to je? To není ono, ne? Není to, počkej, já mám nějaký kopí, nebo se mi to zdá? Tohle. Takovou trapnou dýku, kámo. Já jsem chtěl dostat ten meč byl sexy, lidi. Nějaká dýka, ale... Saga je dokončena, lidi. Vidíte sami. Saga je dokončena, Sussex. Takže příště bude prostě ten. Příště bude Jotunheim. To znamená, že musíme do Klentu pozbírat kvítka, co jsou, víte, oni jsou taky jiskyní, kde jsem plnil jiný úkol. Víte, jak snažím ten Excalibur získat? To musíte mít 11 tablet. Tak jiná byla v takové jiskyní, kde jsem dělal zkoušky, hledal 5 klíčů a ty rostliny tam zrovna rostou. Takže vy jste tak mohli udělat oba úkoly. Takže tam musíme znova jít do té jiskyní. Jdeme ještě pokecat se Sigurdem, nebo ne? Počkej. To možná si jdem ještě. Ale pokecám jenom se Sigurdem, to je jediné, co stínem, protože ještě nás čeká loading. No nevím, co teďka bude, ona mlela, že mu otevřela jakoby mysl nebo co. A já právě nevím z loru lidí, co dělá přesně ten mudrc. On se ten mudrc poprvé objevil. To je vlastně, počkejte lidi, to je vlastně člověk, co má v sobě ten, jak se to říká, ten gen Isu a má nějaké jakoby schopnosti, nebo já nevím teďka, právě teďka se nad tím uvažuju, lámám si nad tím hlavu. Poprvé se to objevilo ve 40, kde to měl nějaký snad pirát, už nevím. Ale jako já vím, že mluvím tak mlhavě, ale musíte počítat, že já jsem Assassin's Creed 4 hrál před 7 lety a už si ji nepamatuju, jako. Za tu dobu jsem hrál dalších 200 her, jako, co jsem dohrál, takže to je jako tak trochu problém. Do toho, a pak Syndicate, tam si to taky nepamatuju, ale tam byl nějaký taky mudrc a ještě sam v Unity byl nějaký mudrc, jako nevím už, nevím. Budu se muset prostudovat, proškolit, co je mudrc. Vidíte? Stíneme jenom Sigurd na pokecat, protože PlayStation si dá vás zabrat. Víte, kdy to nejvíc hůčí? Já bych čekal u té bitvy nebo tak. A nejvíc to hůčí, když se teleportujete někam. Nebo když to má načíst do hry. To vždycky tak hůčí jak turbína. A nemůže to načíst, že to je hruza, lidi, hruza. A už jsem tak spocený, že se tady hruzy ošávám, protože jsem úplně spocený z té fůlky, jako. Ale dobře, že jsme ji zabili, protože o jedno sviní méně v tomhle světě. A jako ve světě té hry. Pokecáme mezi Sigurdem a nazdar, jako. Trapnou díku, kamu. On měl taky hezký meč, kam. Prostě hezký meč úplně. A dostanu tohle. Škoda, no. Dostanu takovou trapárnu, jako. Proč jsem nedostal aspoň ten bičík, jako.
I ten bičík bych možná více ocenil. A jo, vlastně on je Jarl. My nejsme Jarl. My jsme jenom jakoby takový zastupce. Je nějaký skleslý. Time to find me. Wasn't for this. To enjoy your time on my throne. I did only what you asked of me. You slew all those who questioned you. Eivor nechápe, proč je takový útočný. Víte jak, ona mu tak trochu vymila mozek. We'll see. My dear wife brought to me as a gift by her clan to pacify my ambition. Yes, I'm sure she will be the one to tell me the truth. What did that wedge Vulky do to you? You cannot even begin to imagine the things I've seen, what I've learned. Argo. Of gods is who I am. Zrozros, pán války. Římský Mars. I know my destiny, and you. Ach jo. Hinder me. Trochu mu popletla hlavu chudákovi. No aspoň že je v celku jako fyzicky. Aspoň něco, no. Ten chlap, jak se tak koukal. Odpust mi. I am faint. Tired of the day and all that has passed. A že je úplně v celku, kámo, to co, jako týrala, jenom psychicky, nebo co? Nevím, jako. Eivor problikl. To je svěží úplně. Chtěl by to ještě peče, aspoň dva. Aby to opravilo zbytek. Máme s ním promluvit, ale to uvidíte příště, no. Proč ten Basim je tam té kapuci, kámo? Najít a pokecat se Sigurdem příštím díle. Basim si to sundal, ale baguje se, takže se trochu motá, nebo co to dělat za finty. Jinak víte, on je problém, že ona ta vesnice už má sice předposlední level, ale poslední je takový blbý, protože musíte dát nejvíc surovin, logicky, protože je to poslední level, ale nejde už nic stavit nového, takže to musíte lít do nějakých starých budov, které pak vypadají úplně stejně. Hej, co je vám? Proč se ty tak motáš, jdeš přes zídlíčku, přes stůl? Zretardovaný? Nevím. Ale Basim je kde zas, on tady chilluje a před rukou byl v kapuci, taky se baguje. Všichni se to bagujou. Konec je tady. Což už jsme tady končili několik dílů. Několik dílů jsme tady končili. Já se ještě podívám na něco, počkej, tohle patří do vesnice. OK. Takže počkej, takhle, aby to slunce hezky... Ne, musíme to dát takhle, aby... jasně. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky, podporu, komenty a já už nevím co, za všechno, co jsem děkoval, protože to hned zapomenu. A jestli máte nějaké rady, finty, tipy, triky, tak to prosím vás směřujte do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback a já se budu muset umít, protože jsem, mám takovou radost, že jsem zabil tu svini, že se budu muset umít a rituálně okoupat. Takže a ještě si prostuduju ty mudrce do příště, aby jsem byl v obraze. Takže naprosto nazdar lidi. Teď to vypnu.